Venku tam ještě Valentin Wagner, ale tam taky vítěz koukal, který měl trošku problém na startu, docela lika byli proti Ravničkem. Takže Řepy na jednice, Viktor Kudova na jednice, Vítěz Grudra na dvojice, bude si muset pozdět Valentina Wagnera trošku na venku. Vítěz koukal už je na čtyřce, a Dvantek se to zakříkal, už je z toho krásný pódium. Takže Vítěz po velkým comebacku si dojede pro pódium. Letní finálový jízdě 5. závodu kategorie 15-16. Viktor Kudova na jednice, Vítěz koukal na dvojice. A Vítěz Grudra.